Ahoj hokejová rodino, pro vás mám dneska připravený jako první úkol 10 otoček o 360 stupňů. V gymnastické terminologii se tomu říká dvojný obrat, je ta jedna otočka o těch 360 stupňů. Doufám, že vám to půjde lépe než mě a samozřejmě účastníte se všichni, kdo jste přítomně na tomhle výletu jako já. A je jedno, kde jste, jestli je to takovýhle krásný les, a nebo jestli jste zrovna ve městě. Jdeme na to! Kámo, to nemůže nikdy dotáhnout, ještě si. Jedna. Dva. Dobrý. Potáhl jsem, jestli to už nezopakuju nikdy.